Žádné volební zemětřesení se na podzim loňského roku nekonalo v Bystřici nad Pernštejnem. Do svých křesel opětovně usedli starosta Karel Pačiska a místo starosta Josef Vojta. A právě téma město Bystřice nad Pernštejnem budeme dnes rozebírat na slovíčku. Vítejte u něj. Dovolte mi popřát dobrý večer svým mým dvěma hostům. Mými jsou právě Karel Pačiska. Dobrý večer. Dobrý večer všem. A Josef Vojta. Dobrý večer. Dobrý večer. Pánové, vy už tedy začínáte čtvrté volební období na radnici, to je opravdu dlouhá doba. Čekali jste ten výsledek, že vás lidé znovu podpoří, že vám vyjádří spokojenost s tím vaším panováním v Bystřici? Takže já bych mohl být překvapený jako Karel Gorč na Slavících, ale myslím si, že se něco takového dalo asi očekávat, i když letošní volby nebo loňské volby byly spojené s referendem, které rozhodovalo o umístění takové problémové továrny v naší průmyslové zóně. Ale musím poděkovat našim voličům, že oddělili tyto dvě věci od sebe, že tedy referendum dopadlo negativně pro továrnu, ale volby dopadly tak jak jsme si asi přáli. A Josef Vojta? Já bych chtěl také poděkovat našim voličům. Byla to velká radost, ale zároveň i velký závazek. Musím říct, že jsem hrozně rád, že pokračujeme spolu ve dvojici, protože, jak už tady bylo řečeno na začátku, je to 10 let a Musím říct, že si rozumím nejenom po, jenom po lidské stránce, ale i po pracovní stránce, takže když se objeví nějaký problém, jsme si to schopni vyříkat, jsme si říct, schopni říct své argumenty a ne, nakonec dojít k nějaké zhodě nebo koncenzu nebo nějakému kompromisu. O to, že to funguje, právě voliči očividně potvrdili. Já bych se teď obrátila na naše diváky. Věřím, že toto téma bude zajímavé i pro vás, kteří v Bystřici nebydlíte, protože přece jenom je to kousek a určitě tam můžeme jet na návštěvu my ze žďáru, nebo z nového města. Pokud máte na mé hosty jakýkoliv dotaz, prosím pište, kontakty vidíte na svých obrazovkách. Já vaše dotazy samozřejmě velice ráda položím. Na začátek, než odstartujeme to naše povídání, tak bych požádala režii o příspěvek, připravila ho kolegyně Lucie Partiková, abychom věděli, o čem si povídat, co vy v těch příštích čtyřech letech vlastně chcete plánovat. A potom detailně každou tu věc rozebereme. Vystřičtí mají programové priority na rok 2014 až 2018 jasně vymezeny. Město se hlavně zaměří na dokončení velkých akcí, které v současné době probíhají. Bystřice nad Pernštejnem je v rámci České republiky raritou. Vlastní 18 bytů. Během čtyř let chtí bystřičtí opravit sídliště číslo dvě. V městské části Černý vršek a Voldán je v plánu zateplení a výměna oken. Pro realizaci opravy pomůže 50 milionový úvěr. Další z velkých finančních položek je sedm splátek za nově otevřený zimní stadion. V plánu mají bystřičtí o dokončení kanalizace v Domanině, rekonstrukci Sokolovny a další z etap opravy kulturního domu. Tak viděli jsme, co všechno máte v plánu na ty příští čtyři roky. Pojďme k tomu trochu detailněji. Zazněl tam také zimní stadion. Ten jste, pokud vím, pro veřejnost otevřeli v prosinci. Jak jste zatím spokojeni s tím provozem? Je zájem o bruslení v Bystřici? Mají Bystřičtí vůbec brusle, když doteď neměli na čem bruslit? Takže já musím říci, že když přijdu na veřejné bruslení, že i koukám, jaký lidé mají brusle. Já jsem bych do to do nich mnohdy ani neřekl, ale jsem velmi spokojen s návštěvností. Ono k tomu přispívá možná i špatná zima, že se nedá mnoho lyžovat. Takže ten zimní stadion je víceméně stále zaplněný. Jsou tam prodané hodiny. Ten zimní stadion si myslím, že byla taková poslední stavba velká, která, kterou by potřebovala. Jak všichni víme, již tři roky nefunguje Chlazené kluziště v Nedvědici. Takže ten okruh zájemců vlastně dneska přišel do té bystřice, že je to od nedvědice kousek a myslím si, že to byl dobrý počin. To otevření před Vánocemi bylo trošku chaotické, ale ono, které otvírání není chaotické. Chtěli jsme opravdu, aby se ještě před Vánocemi stadion otevřel, protože byly prázdniny vánoční, aby děti mohli toto využít. Takže tam byly drobné nedodělky, které teď v lednu jsme. Již od odstranili a dneska jsem spokojen, že ten stadion je opravdu v pořádku. Kdy, kdy plánujete takovéto dokončení? Přemluvilo se i o tom, že by tam třeba v budoucnu mohla být sauna, výřivka. Rýsuje se to třeba v letošním roce nebo až v době vzdálenější? V letošním roce určitě ne. Takovéto úvahy samozřejmě máme, protože si myslím, že toto vlastně v našem městě chybí. Tam bude nejdůležitější s, s, s jarem vlastně dokončit takové ty parkové úpravy kolem toho zimního stadionu. A již dneska vidíme, že se musíme zamyslet nad velikostí parkoviště, protože jestliže se tam setkává vlastně veřejné bruslení a potom přijedou hokejistý hrát, kteří tam dojedou, tak musím říct, že je tam velký zmatek a tohle musíme vyřešit do příští sezóny. Takže se tam budou ještě dělat nějaké úpravy kolem stadionu. Ano. Jak je to v reportáži také zaznělo, že Bystřice má celou řadu bytových domů. 18. Je to skutečně rarita v České republice na město této velikosti. Budete rekonstruovat? Z čeho to budete platit? Kolik to všechno bude stát? Kteří obyvatelé se mohou těšit, že zrekonstruujete právě jejich městské byty? Tak už jste zmínila, opravdu jsme raritní, protože město Bystřice nad Perštiny má opravdu 1843 bytů. Je to velký bytový fond. Musím říct, že jsme rozjeli vlastně v minulých letech opravu tohoto bytového fondu a před rokem jsme dokončili opravu, výměnu oken a výměnu všech otvorů vlastně na sídlišti na Jednice. Minulém roce proběhla rekonstrukce bytových domů mimo obě sídliště a pro letošní rok jsme plánovali opravu bytu na sídlišti dvě. Bohužel trošku nám do toho. Letěla musím říct, jedna okolnost a v které nejsme až tak viní, protože musím se zmínit o tom, že opravdu náš stát nepracuje tak, jak bychom si představovali. Představte si, že vlastně dotační období začíná v roce 2014, máme začátek roku 2015 a do této doby nejsou vypsány okolnosti, za kterých budou dotace přiznávány. Jsme trošku, jsme trošku v úzkých, protože samozřejmě doufáme, že i tyto dotace se budou týkat panelových domů, ty, které vlastně máme v Takže teď jsme na rozpacích, jestli vložit 50 milionů, které vlastně schválilo zastupitelstvo města do panelových bytů a domů, a nebo počkat až na rok 2016, kdy budou znány vlastně podmínky výběrových řízení a respektive dotačních titulů a získat nějaké dotační tituly. Takže jsme na rozpacích, do konce února jsme si dali jakýsi termín, do kdy rozhodneme, předložíme potom náš záměr zastupitelstvu. Takže ještě zrnu 50 milionů schválilo letošní zastupitelstvo jako v rozpočtu na rekonstrukci bytových domů na sídlišti dvojce. A ptali jste se, dělali jste třeba i sondu mezi obyvatele, co by si přáli oni, zda by chtěli revitalizovat už teď, nebo jestli to chtějí radši odsunout, abyste to neplatili z vlastní kapsy? Samozřejmě obyvatelé chtějí a já se ani nedivím, protože opravdu ty domy už mají své odžité, takže určitě každý obyvatel z našich domů chce, aby se rekonstruoval právě jejich dům. My bychom jim rádi vyhověli, takže teď jsme před tím důležitým rozhodnutím, ale myslím si, že určitě během dvou let chc chceme toto sídliště rekonstruovat a všechny byty, nejenom panelové i cihlové. Ke které variantě se přikláníte vy dva osobně? Pro co vy budete zvedat ruku při zastupitelstvu? Čekat nebo, nebo jít do toho rovnou? To je právě to velké dilema. Jako to, kdybychom věděli, tak rozhodneme. Já nepreferuji vlastně žádnou variantu. My máme harmonogram, který jsme si řekli a my jasně víme, kde jsme slíbili občanům v roce 15, které domy opravíme a které zbydou na rok 16. Jenomže na tento rok zrovna jsme si naplánovali vlastně ty panelové domy a tady je možná varianta, že bychom to možná otočili, mm -hmm. že bychom prvně udělali ty cihlové domy, kde si předpokládáme, že tam zřejmě žádná dotace nebo a udělali to obráceně, takže to teď zkoušíme nějakým způsobem namodelovat, získáváme informace, které jsou dostupné. Já dokonce komunikuji s ministerstvem pro místní rozvoj i životního prostředí, ale ono těžko vám někdo může dávat informace, když je sám nemá. Jak je na tom Josef Vojta, taky se přikláníte k této variantě? Určitě v letošním roce garantujeme, že určitě nějaké domy na sídlišti dvě budeme opravovat, budeme rekonstruovat. Jak už říkala starosta, ty informace získáváme, snažíme se opravdu jezdit do Prahy z poslance, ale bohužel Česká republika, musím to znovu ještě jednou říct, je na tom tak špatně, že do teďka ty podmínky nejsou dány a my se nemáme ani koho zeptat. Nikdo nám prostě nedá relevantní odpověď, takže z toho jsme smutní, ale nicméně určitě udělám nějaký závěr a letos budeme rekonstruovat. To je důležité slovo pro vás, pro obyvatele tohoto sídliště, že zkrátka některé domy se postaví zbytek příští rok, takže vydržte, jak je na tom rekonstrukce kulturního domu. My jsme někdy v září točili reportáž o tom, že je zrekonstruovaný vestibul, je zrekonstruováno foaje. Musím říct, že se ta rekonstrukce opravdu povedla. Je v plánu velkolepý projekt, jak by to jednou kolem kulturního domu mohlo vypadat. I to je opravdu působivé. Tak jak to vypadá? Kdy začnete, kdy bude hotovo, aby i ti návštěvníci těch kulturních akcí, nejen ti, co chodí na sport do zimního stadionu, se dočkali? Takže to je dlouhý čas a kdy bude hotovo, to nedokážu dneska říct. Jdeme po etapách, tak, jak jsme si řekli, takže celá ta rekonstrukce byla spuštěna asi před třemi lety, kde se udělala nebo připravovala se rekonstrukce kuchyně a té restaurace, která nevyhovovala hygienickým podmínkám, nevyhovovala energeticky. Ten kulturní dům je více než 40 let starý a to každý pochopí, že v tuto dobu už musí nějakou rekonstrukci projít. Takže tohle se podařilo vlastně před loni. Loni jsme udělali, postoupili jsme vlastně o krok dál. Zrekonstruoval se salonek a vestibul, kde, za, který zároveň slouží jako víceúčelová místnost, takže ji používáme také jako obřadní síň města. Musím říct, že jsem tam již oddával několikrát a že tam jsou velmi pěkné svatby. No a budeme pokračovat dál. Takže pro letošní rok jsme vyčlenili v rozpočtu asi 10 milionů korun s tím, že gro, nebo to hlavní, proč jsme šli do do venku bylo, že se musí opravit střecha. Mm -hmm. To je takové taková jakoby časovaná bomba, že nikdy nevíme, kdy ta střecha nevydrží, takže šli jsme do střechy a s tím se již svezla fasáda vlastně a zateplení té přední části, aby to byl takový jednolitý celek a úprava vlastně toho vchodového prostoru. Takže to by mělo být hotové letos. No a zbývá nám takové to asi nejhorší, nejdražší a to je a to je vlastně oprava toho sálu velkého. To si myslím, že bude hodně peněz, ale nebojíme se toho, buď se to rozdělí na některé další ještě částečné akce. Musím říct že minulém týdnu jsme se byli podívat do nově otevřeného Jupiter klubu Velké Mezeříčí, takže i tam jsme získávali zkušenosti, co je dobré, co by bylo dobré využít, protože jestliže se. ta rekonstrukce dotáhne, tak my musíme říct, že dalších 40 let asi do ní nikdo zase nic dávat nebude, takže by měla být trošku nadčasová. Nadčasová by to odpovídalo všem trendům. Tak uvidíme, budeme to určitě bedlivě sledovat. Máme tady dotaz od diváků, děkuji za něj. Dokážete říct, kolik korun jste v uplynulých letech, třeba za minulé volební období, získali na evropských dotacích? To je takové oblíbené téma teď v České republice, protože víme, že to čerpat moc neumíme, Česká republika, ty dotace. Jak je na tom tedy Bystřice? Bystřice byla svého času a několik let po sobě vlastně druhá v čerpání evropských peněz na obyvatele. Většinou první bývala Telč a druhá Bystřice. U nás se je jedná, a teď opravdu neřeknu přesné číslo, ale jedná se o několik set milionů. V současné době se vlastně dodělává Eden, Centrum zelených vědomostí, určitě o tom bude řeč, takže to bylo 115 milionů. Takže ty čísla opravdu si myslím, že jsme dokázali tyto peníze získat nejenom z evropských fondů, ale i z českých fondů. Takže v tomto jsme úspěšní, máme šikovné lidi, máme šikovné úředníky na úřadě, takže myslím si, že tohle se nám daří. Já jestli bych slyš. tohle mohl doplnit s tím, že já jsem tuhle statistiku si dělal před volbami. Mm -hmm. To se tak asi jakoby dělá, takže vím, že jsme získali skoro půl miliardy, nebo investovali jsme skoro půl miliardy vlastně v rámci Bystřice nad Perštejnem a z toho více než polovina byla dotačních peněz. Takže koruna jedna, ke které přiložíme jednu dotační. No to je velice pěkný výsledek. Já věřím, že je divák či divačka spokojený. E, pojďme dál. Sokolovna. To je docela e, takové velké téma. Vy jste budovu Sokolovny získali od e, Sokolů. Vím, že tam byly dlouho takové tahanice, zda to bude bezúplatně ten převod či nikoli. Teď už je tedy Sokolovna Bystřičáků. E, co s ní dál? Kdy na tom začnete pracovat? A budou potom peníze na provoz? Protože ono je hrozně jednoduché získat dotace, nebo nejednoduché, ale to se zvládne, ale potom dotovat provoz, že? Já bych vás trošku opravil, protože bystice ještě Sokolovnu nemá. Sokolovnu snad Ale je to bude mít, Je to přesně tak. Sokolovnu doufejme, že budeme mít, nebo odsouhlasí od převod, bezúplatný převod Sokolovny od Sokolů na město bystice nad Perštinem, březnové zastupitelstvo. Stávající stav je takový, jak jste říkala, byla to složitá situace, takže jsme předali Sokolům vlastně návrh smluv, ty to mají a březnové zastupitelstvo bude rozhodovat. Ten další postup by měl být takový, že Jakmile zastupitelstvo odsouhlasí tento neúplatný převod, tak bychom měli udělat studie, respektive projekt toho, co ze sokolnou chceme dělat. Ono to souvisí i s tím kulturním domem, jak tady bylo zmíněno, protože ve své době, to znamená na začátku minulého století, ta Sokolona měla úplně jinou úlohu, než má teď. Bylo to kulturní sportovní středisko, protože by sice nad Perštinem samozřejmě neměla halu, neměla, neměla tělocvičny, neměla kulturní dům, takže ta forma nebo to provozování Sokolony se trošku změnilo a my nechceme, aby Sokolona zůstala prázdná v žádném případě. Souvisí to, jak jste zmínila, s těmi provozními penězi, souvisí to s tím, aby prostě ta budova byla živá. Takže vymysleli jsme projekt Centra volného času a do Sokolovny by se vlastně měla přemístit Dům dětí a mládeže, který je v současné době na náměstí v nevyujících prostorách, takže to je jeden subjekt. Druhý subjekt by byl vlastně na dosah, který podle našeho názoru je také v nevyhujících prostorách, je to pod muzeem a tyto prostory, kdyby se opustili, tak by zase využívalo muzeum. A třetí jsou skauti, kteří jsou zase v nevyujících prostorách u řeky Bystřičky. takže Přestěhovali bychom je vlastně do jednoho prostoru, využívali by to všichni zároveň a ta budova by byla živá a tím pádem, že by tam byly tři subjekty, tak by byla i provozně nenáročná. A co s těmi dalšími říkal jste tedy, že jedny prostory by využívalo muzeum, co ty zbylé dva, měli byste pro ně využití? Určitě jsou, je, to, je, to zárodek, je to zárodek jakéhosi financování, protože v letošním roce vlastně jednu z našich budov opustil úřad práce, takže to by byl, jestliže to prodáme, tak to bude zárodek financování toho našeho centra volného času a dům dětí, dětí a mládeže, který vlastně na náměstí bychom také chtěli prodat a právě z toho prodeje by, by, to byl další, další záloha nebo další finanční částka na rekonstrukci. Samozřejmě ta rekonstrukce bude náročná, nelze se tam nastěhovat jenom tak z ničeho, takže že by to byla počátek pro tu budoucí rekonstrukci. A už máte hotový projekt, jak by to celé mělo vypadat? Máme studii samozřejmě k toho, protože samozřejmě každý z těch subjektů, které se jmenoval, má své nějaké požadavky, má své nějaké prostorové nároky, takže to jsme získali. Na základě kde toho vznikla jakási studie, z toho jsme zjistili, že ty subjekty se tam opravdu vydají a mohli by tam spolu sounáležit. sounáležit a o to se odvíjí další projektová dokumentace. Ma, děkuji za odpověď. Máme tady další dotaz diváka. Bude mít Eden finanční návratnost, nebo to bude černá díra na peníze? Myslím, že je dobré se v chvilku pověnovat centru Eden. Jak to bude? Bude mít návratnost, nebo je to černá díra, pánové? Stálo to dost peněz? Já doufám, já už jsem tady se zmínil, že opravdu klademe velké nároky na ty provozní věci. Já už jste se sama zmínila, že prostě postavit získat dotaci je možná jednodušší, i když je to v uvozovkách, ale to provozování je opravdu velmi důležité a klademe na to velmi, velmi velký důraz. Ten projekt Eden, když se o něm můžu rozhovořit, vznikl tak, že jsme chtěli zachránit nějaké historické dědictví, které se nachází na území Bystřice nad Perštejnem a které bylo v majetku kraje Vysočina, které se o to nestaralo z péčí zádného hospodáře. Takže ten náš prvotní úmysl bylo Pojďme zachránit historii našich předků. To byla prvotně naše myšlenka. S tím, aby to nebylo mrtvé, jak jsem o tom hovořil u té Sokolovny, vymysleli jsme nějaký projekt. Ten projekt se jmenuje Centrum zelených vědomostí EDEN a chtěli jsme ho nějak naplnit. Samozřejmě v současné době probíhají ty přípravné práce na provoz, chystáme, chystáme se, doufejme na nápor lidí a určitě nepředpokládáme, že první dva roky by to bylo ziskové. Nicméně chceme to provozovat komerčně, hovoříme často s panem Šiklem, majitelem Šiklandu, takže jestliže, si vždycky si říkám, jestliže Šikland nějakým způsobem je ziskový, dokáže ty turisty dovést do toho svého areálu, proč bychom to nedokázali my. Takže tímhle směrem jeden chceme se věnovat komerci, chceme se věnovat propagaci, ale samozřejmě to nějaký čas. Vy také tam pořádáte už teď řadu akcí jako slavnosti Brambor. Za necelých 14 dní nás čekají slavnosti Moravského uzeného. Vy dva sami účastníte se těchto akcí, byli jste ochutnat bramborové výrobky, půjdete na úzené? Tak já určitě, já s tím areálem řekl bych žijí, protože jsme takový, nebo oba dva s ním žijeme, možná pan kolega ještě víc, protože to má tak jako by spíše na starosti, ale musím říct že vše, co se tam dělá, tak o tom víme samozřejmě. Na Moravské úzené určitě půjdeme všechny, vlastně, kdo nás dneska sledují, tak tam zvu a myslím si, že se tam všichni dobře pobaví. Já musím třeba říct takovou raditu, že minulý týden už jsem ochutnal poprvé bystřické pivo, které se jmenuje Mitrovský a musím říct, že to byla první várka a, a, nebyla zase tak špatná, ne, že by byla úplně výborná. Ještě to chce doladit, ale, ale dala se pít. Takže a, tomu uzeném a... už to budeme moc ochutnat? Budete moci ochutnat, ano. Výborně. Jak je na tom Josef Vojta? Půjde, tak, půjde také na uzené a pokud vím, tak ke vstupence je zdarma ovarová polévka. Takže holdujete těmto pochutinám? Tak, když se asi na mě podíváte zblízka, tak asi jde vidět, že holduji zejména masu a těmto pochutinám, takže určitě rád se tam půjdu podívat. A samozřejmě není to vlastně první akce, protože tyto akce Moravského juzeného se už konaly na, na hradě ve veří, takže víme, co o tom můžeme očekávat. A, a pořádá to jeden, takže těšíme se na to. Tak to je asi všechno k centru Eden, protože my samozřejmě se v reportážích budeme v televizi Vysočina tomuto centru nadále věnovat. Je to přece jenom obrovská investiční akce. Pánové, co průmyslová zóna? Pan starosta tu na začátku zmínil, že probíhalo referendum o novém investorovi. Snažíte se hledat další investory, co se rýsuje v tuto chvíli, protože přece jenom jsou to pracovní místa. A pokud si dobře pamatuji, tak když jsem vás měla tuším před dvěma lety na slovíčku, tak jste oba řekli, že jako svého kostlivce ve skříni cítíte nedostatek pracovních míst v Bystřici. Tak určitě k této problematice se vracíme dnes tadyně. Protože to, jestli lidé mají či nemají práci, je asi takový ten základ. Můžeme mít infrastrukturu dobudovanou, ale pokud lidé nebudou spokojeni se svým pracovním jakoby životem, tak toto všechno je asi na nic. Já musím říci, že skončil projekt vlastně to ústavu jaderných paliv, který tam chtěl vyrábět jaderné palivo pro jaderné elektrárny, řeknu tedy mírový program. Jestliže lidé rozhodli, že v referendu, že to takhle nechtějí, tak samozřejmě jsem zavolal této firmě, že končí veškerá vyjednávání a snažíme se dál usilovně. Jsem moc rád, že na spadnutí je alespoň malá firma, která se by se přestěhovala vlastně s kuřimi, je to firma Dalhausen. Také na březnovém zastupitelstvu už budeme schvalovat smlouvu o prodeji pozemku, tak věřím, že v průběhu, nemyslím letošního roku, ale příštího roku už by tam zhruba 30 až 50 Pracovníků mohlo najít svoje místo. V současné době oslovujeme lidi, kteří mají na zaměstnanost či nezaměstnanost velký vliv. Snažil jsem se jednat s panem premiérem, s panem ministrem obchodu a průmyslu. Minulý týden jsem se potkal s člověkem, který je členem hospodářské komory a prezidentem svazu drobných podnikatelů a živnostníků. Takže určitě tímto směrem jdeme a budeme usilovně hledat další náhradu, protože tohle jsme si vědomi. Už jenom takovéto zarážející číslo, že zhruba 190 lidí z Bystřice nad Perštejnem je zaměstnáno v Tajku, v Kuřimi. Takže tam si můžeme představit, jak to je, že hodinu jedete do Kuřimi, potom 12 hodin děláte a hodinu jedete domů. Zkrátka vám to není jedno. Není to jedno. Já bych ještě možná doplnil, samozřejmě tohle jsou jedny aktivity, ale Vážíme si i těch domácích, ono se o tom málo hovoří, o těch domácích podnikatelích, protože když jsme měli ty setkání, opravdu tak měli dobrý rok. Každý z těchto podnikatelů, který je bytřici, se snaží rozvíjet svoji výrobu. Takže opravdu jedna, jedna cesta je získat nějakého nového investora, ale druhá cesta je samozřejmě podporovat ty místní, kteří se opravdu starají o tu zaměstnanost bytřic nad Perštejnem. Samozřejmě další věc jsou daně plynoucí od těchto podnikatelů a to je váš rozpočet. Jak moc spolíha, spoléháte také na na výstavbu zásobníku zemního plynu v Rožínce, protože i to je velká zaměstnanost, přece jenom Rožínka v tuto chvíli zaměstnává tisíc lidí, je to tisíc rodin tím pádem a v roce 2017 by se měla definitivně uzavřít. Ale po dalších pět let by tisíc, eventuálně ještě více lidí mělo pracovat na výstavbě zásobníku. Fandíte i tomu, že by se tam třeba mohl stavět další zásobník? Takže já zrovna dneska jsem jedná s ředitelstvím dolů. Musím tedy předeslat, že jednání s tímto podnikem je v posledních letech velmi dobré. Opravdu o sobě víme, víme, kde, kde jsou problémy. Musím říct si, že v současné době tedy probíhá průzkumné, průzkumné práce v druhé etapě, takže zhruba na dva roky. Máme vlastně jistou práci pro lidi, kteří odcházejí v současné době vlastně z těžby uranu, protože je nasmlouváno s čezem 90 tun té rudy. Ono to má další souvislosti, které jsou nepříjemné a to, že například, jestliže nemáte dostatek rudy, nemůže celý rok jet chemická úpravna, takže z chemické úpravny jsou někteří pracovníci převáděni na jinou výrobu, aby nějakým způsobem neodešli, ale mohli v létě spustit tu chemickou výrobu aby to kontinuálně pokračovalo. Samozřejmě, jestliže se zásobník bude dělat, tak je to práce pro všechny pracovníky a já jsem tomu rád, protože ti lidé budou dělat práci, kterou umí. A naopak by bylo velice špatné, kdyby celá ta důlní činnost vlastně v našem území skončila. Protože je to poslední hlubiný důl vlastně ve střední Evropě a uvědomme si, že nejenom ti, co kopou, nebo co razí ty, ty štoly a podobně, potom ta Máme hromadu techniků, geologů a podobných věcí odborníků, kteří by se samozřejmě snažili zaměstnat na nějaké jiné práce a tato vlastně kvalifikace by se ztratila. Já musím říct tedy, že opravdu o zásobníku zemního plynu jsme natáčeli a právě tady ta druhá etapa, aby diváci byli úplně v obraze, tak jsou to sice průzkumné práce, ale současně ty současně, v tuto dobu vyražené chodby budou již tělesem zásobníku. Takže potom se začnou, začnou razit chodby další a pokud vím od vlastně finančního ředitele této akce, tak by měli následně investoři jsou a tím by skutečně ta stavba proběhnout měla, tak budeme držet palce. Um... Pojďme ještě v rychlosti. Kamerový systém v Bystřici. Už se nám opravdu čas chýlí. Kamerový systém, tu a tam jsou problémy s vandaly. Budete rozšiřovat tedy nebo nebudete? Kolik to bude stát? Snažíme se o to už několik let. Snažíme se na to získat dotace. Bohužel se nám to nedaří. Snažíme se i v letošním roce zažádat dotaci, ale už jsme nespolíhali úplně na dotaci. V současné době má být snad pršej jenom sedm webových kamer. To znamená, každý občan nebo každý divák se může podívat na webové kamery, které jsou zejména na náměstí. Na našich sportovištích. Takže první, o co usilujeme, je získání záznamového zařízení pro to, aby jsme mohli samozřejmě to, co vidíte online, tak, aby jsme mohli zaznamenat. To je první fáze, to je zhruba řekněme 300-400 tisíc. Druhá fáze je, že chceme pořídit nové webové kamery tak, aby vyhovovali jednak, eh, jednak prá práci policistům a jednak, aby jsme se trošku zaměřili na ty vandaly, takže eh, ta žádost bude zaměřená na vznik nových kamer nebo osazení nových kamer a to je zejména při výjezdu z města, to znamená open marketu na okružní křižovatce, potom na takovém eh, bodě, kde eh, chodí vlastně z nočních Podniků lidé, takže to je v ulici, v ulici Podkaštany. A třetí ten bod je u areálu ZZN, kde došlo k několika krádežím, takže to by měly být tři body. Jestliže ta dotace ne, nevýjde, tak se budeme snažit, aby aspoň to záznamové zařízení mohla využívat. jsme pořídili samozřejmě a mohla to využívat v Policie České republiky, s kterými jsme samozřejmě na dalším projektu a na dalším pokračování domluvení. Takže to je zpráva pro vás, pro Bystřické. Pokud dotace dopadne, tak budete jistě bedlivě sledování. Pánové, já vám velice děkuji za dnešní povídání, za návštěvu tady ve studiu Vežďáře na Cázavou. Přeji vám šťastnou cestu do Bystřice a v televizi Vysočina se s vámi budu těšit zase někdy na skledanou. pěkný večer všem. S vámi, milí diváci, se loučím a přeji vám také pěkný večer.